Já si myslím, že ten zápas dneska byl pro nás složitý v tom, že jsme neproměňovali šance, protože si myslím, že jsme si jich vytvořili dost. Hlavně hodně vyložených šancí z prostoru mezi kruhů. Jezdili jsme sami na bránu 2-1 a nemohli jsme slavistického brankáře překonat, takže si myslím, že byl pro nás největší problém. No a potom v prodloužení za to odbrání oslabení si myslím, že jsme si to vítězství zasloužili. Já bych chtěl určitě kluky pochválit za zlepšený přístup k zápasu. Určitě to bylo úplně něco jiného než včera. Podařilo se nám jít do vedení, bohužel se nám to nepodařilo udržet a prodloužení jsme dostali gól. No, já doufám, že naše výkony se budou stupňovat furt k lepšímu a doma, že tu sérii vyrovnáme na 2-2.